ještě lidi vlastně můžu dalšího videa. Ha! Takže tohle video bude otázky a odpovědi. No, tentokrát mi nebudou zasílat lidi otázky, ale já jsem se zapamatoval otázky z AskFM. Takže, co byste se vzali na pustý ostrov? 3 věci, ano. Já jsem to trošku vynechal. Takže, já bych si rozhodně vzal jídlo, pití a to jsem už jsem nad tím přemýšlel. Postel. Tak. Jak to bylo? Co by se dělal, kdyby bylo přepadení ve vaší škole? Tam bylo ve škole nebo v práci. Já jsem vybral školu. Jak asi jinak. Asi bych vybral... já nevím. Já bych vzal kovovou láhev, kterou má kamoš, rozbil bych s tím okno a tím oknem bych vylezl. Tak. Děláš perník, nebo děláš perník na Vánoce, já. Záleží jaký, jak ten, na jídlo, no. Tak. Používáš Windows 10 nebo Windows 8? Já nevím, já vlastně Windows 10 používám. Co to bylo? Kdyby jsi měl vybrat Sony nebo Apple nebo Microsoft. Tak asi. Jakože mobilek, jo? Asi Sony rozhodně. Sony má mobil, mám Sony skoro všecko, mám sluchátka Sony, mám hodně věcí Sony. Vidíte, že mě vidíte úplně úžasně. Vidíte mě fakt, že úžasně, protože používám novou kameru, osvětlení 0,1, 5 z 10 a dočkáte se za nevím jak dlouho, se dočkáte toho, že tady bude všechno zelené, takže budu natáčet vlastně tam, ale teď natáčím tady. Vidíte mé nové pozadí, v mých videích se líbily jen tyhle 2 a od té doby jsem přidal tohle a tohle. Tam jsou podpisy a tak. Tam zase kresbičky, že a tak. Si trošku, no, takže zase zpátky k otázkám a odpovědím. Nebude dlouho, aspoň jsou. Co preferuješ víc? Mrskání tím, já jsem teď zapomněl, takovým tím, jak se to nazývá, já si to nemůžu vzpomenout. Jsou takové karabáčem a nebo políváš vodou. Já preferuji více karabáč, ale hodně lidí asi i preferuje vodu. No, jak byste radši umřel? Žízní nebo hladem? Přijmi radši žízní, protože... Ne, umíš... Ne, ale to jsem měl připravené na jindy. Máš jako konzoli a jakou? PS4, PSPčko a ještě a tedy.
já bych to ukončil, tohle video. A vím, trošku zvláštní, ale krátké, jak dlouho. Tady to není, tak. A čau.